Strana 49, cvičení 4, přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy. Tak, co tady vidím? Vidím tady čtyři hotely a pod každým cena pro 8 lidí noc 8800 korun. Tak to je celková. A takové údaje jsou i pod ostatními dvěma hotely a jedním penzionem. Co s tím? Osm cestovatelů si zajišťovalo ubytování. Hm? obdrželi celkem čtyři cenové nabídky. Aha, tak tohle jsou ty cenové nabídky. O náklady na ubytování se cestovatelé chtěli podělit rovným dílem. Jakou cenu by musel zaplatit každý z turistů v jednotlivých hotelích? Tak, tak si tady dáme linky a jdeme na to. Takže to je úloha A. Takže 8 turistů. V hotelu starý, já si vemu jenom ten jeden a vy potom vypočítáte ty ostatní. Osm turistů, 8 turistů, 8800 korun. Tak. A chtěli se podělit rovným dílem, čili jeden turista. No a to nevíme. Takže pěkně slovní úlohu, co? Podtrhneme a jdeme počítat. Tak, jak? No, 8800, rozdělíme, podělíme na všechny turisty, děleno 8. No a jak tohle to? Já už vím, pomocí rozkladu 8000. 800, no to jsou krásná čísla na dělení 8. Takže 8000 děleno 8 plus 800 děleno 8. A teď tohle je 1000. 800 děleno 8, to je 100 plus 100. Tak to se rovná dohromady 1100. Takže tady v tom hotelu Star by každý z turistů, z cestovatelů, zaplatil za těch za noc, za noc 1100 korun, no a podobně dopočítejte cenové nabídky v těch dalších dvou hotelích a jednom penzionu. Takže si přerušte video a dopočítejte. Výborně, takže se podíváme na řešení. Já si zkontroluji své a mám a teďka vy, kdo jste byli v Superstaru 700, korun. Super, 900 korun a penzio Anka. Nabídka nejlevnější, nejlepší, 600 korun za osobu a noc. Tak a jdeme na B. Jakou cenu by musel zaplatit každý z turistů v jednotlivých hotelích, kdyby jim všechny hotely poskytly skupinovou slevu v celkové výši 800 korun. Skupinovou slevu. Aha, takže to znamená, že celá skupina dostane slevu. Tak já se zase budu zabývat jenom tím hotelem Star a vy potom dopočítáte ten zbytek. Tam všichni zaplatí 8800 a dostávají skupinovou slevu 800, takže sleva to znamená méně a to se rovná 8. No, takže v tuto chvíli těch 8 turistů, to je jako turistů, platí tisíc korun. No, a nás zajímá ten jeden turista. Tak to je vlastně obdobná slovní úloha. Podtrhneme i tu druhou. No, a já si myslím, to bude. Půjde... No, toto je ještě lehčí. 8000 děleno 8, no tak to ani žádný rozklady, to je vlastně 8 děleno 8 je 1, 3, 0 k tomu, to je tisícovka. Tak, no tak vy dopočítejte ty ostatní hotely, jo? No a pokud máte spočítáno, tak se podíváme na řešení. Já mám tady tu tisíci korunu po slevě, no a vy kontrolujte ty další dva hotely a jeden penzion. Tak, bezvadný. No tak jsme zvládli docela zajímavou slovní úlohu, kde jsme použili pamětné dělení pomocí rozkladů.